hájte pravdu. Děkuji a já bych nyní předala slovo panu Norbertu Naxerovi, předsedovi Sdružení koncesionářů veřejnoprávních médií. Zapni si mikrofon. Neslyšíme. Chtěl bych vás přivítat jménem Sdružení koncesionářů veřejnoprávních médií. Já už jsem předsedou. Sdružení usiluje především o zrušení koncesionářských poplatků. Nesouhlasíme se situací v České televizi a v Českém rozhlasu, kdy tato takzvaně veřejnoprávní média za peníze všech občanů propagují zájmy některých politických stran, zejména ČSSD, ODS, TOP 9, ANO a lidovců. To samý dělá Český rozhlas a platit to musí všichni občané. Koncesionářské poplatky jsou asociální, neboť všichni bez ohledu na příjem musí platit stejnou výši a to je neúnosné. Co se týče samotného hospodaření, vezmeme nejprve rozhlas. Rozhlas má rozpočet 2,1 miliardy korun ročně, což je vzhledem k tomu, že provozuje 21 stanic, 100 milionů ročně na jednu stanici. To vychází na jednu hodinu vysílání více než 10 tisíc korun, protože pochopitelně pořady se opakují. Tak jedna hodina vysílání stojí 20 až 30 tisíc korun. Nechápu, co tam s těmi penězi dělají. U České televize je to ještě horší. Rozpočet je zhruba 7 miliard ročně, z čehož 5,6 miliardy jsou koncesionářské poplatky. Toto je neslýchané plýtvání penězi daňových poplatníků. Máme za to, že jak televize, tak rozhlas by chtěli zeštíhlit. Například v televizi, že by úplně stačily dva programy. Úplně by stačila ČT24 a ČT4 Sport. Jednotka a dvojka vysílají to též, co komerční televize. A proto máme za to, že by měly být zprivatizovány a měly by být financovány komerčně, stejně jako ostatní televize. Současná situace je opravdu neúnosná. Chceme zrušení koncesionářských poplatků. Děkuji za pozornost.